Nicméně doufám, že ještě vydržíte. Vrátím se teď úplně na konkrétní místa Jižní Moravy, kde se paní Lorencová narodila a odkud pochází hodně jejich obrazů. To nám tomu řeknete. Děkuji. Já už teď jenom krátce. Já bych vám řekla, že já jsem tedy Moravák jako Brno, narodila jsem se v Brně. Táta byl v Mikulově, na škole učitel, ředitel, takže jsme cestovali Lednice, Valtice a tak dále. Viděla jsem Dyji, když to teklo přes silnici, ještě kdy nebyly jezera, potom byly jezera. Takže já skutečně mám tu Jižní Moravu, bych řekla, v duši i v srdci hodně hluboko. Rozhodla jsem se, že obrazí, nebo po určité době, po těchto těch konkrétních věcech, po těch malbách konkrétních, jsem přešla totiž malinko do této nové doby, v které nás ty detaily vlastně tak jako trošku ubíjí. A rozhodla jsem se, že fotografie je tak dokonalá, že zkusím trošku, aby lidé, kteří se na moje obrazy dívali, aby si kladli otázky, aby si řekli proč, aby si řekli jak to, co tam chybí, co tam vidím, co bych tam mělo ještě být. A dostávám se k téhle řadě obrazů abstraktních, které, ač jsou v některých, třeba tohleto, já jsem kytky dělávala ve váze, dělala jsem kytky volně rozprostřené v přírodě, ale odstoupila jsem od toho klasického způsobu a napsala jsem třeba na tomto obraze tanec květu. A teď si myslím, jak tu všichni sedíte, třeba na tom jednom obraze vám to ukážu, že máme všichni jiné představy. Každý si představujeme prostě, jak ty květy tančí, mohou-li vůbec květy tančit, proč jsem dala květy tančí, nebo tanec těch květů. A každá otázka, kterou si klademe u obrazu, nás nutí dostat se do pohledu a vyhrát do srdce malíře, který ten obraz maloval. A to je strašně důležité, teď když mě ještě znáte navíc, tak vlastně si dovedete představit, kdo to maloval a dokážete si tam tu svoji pravdu, tu svoji znalost obrazů nebo té květiny přímo třeba znáte, dejme tomu vlčí máky na poli nebo znáte rudé květy na vaší zahrádce a teď si někdy na ně podíváte a zjistíte, že ono ve větru fakt to tak vypadá, že jsou skloněné, že mají různé pohyby, jako by tančili. Takže smysl tohodle bylo pro tu mladší generaci, která hodně odstupuje od těch konkrétních věcí na počítačích, na různých prostě, bych řekla, takových těch dokonalých fotografiích, si vyfotit, co chtějí a chtějí něco navíc. Čili chceme-li něco navíc, chceme-li se trošku dostat do toho mého pohledu, kde zůstal stát ten svět můj, u kterého jsem se zastavila, zkusíte i vy se zastavit na chvíličku a popřemýšlet o tom, proč to tak je, že to tak je, jak vy to cítíte a ten obraz se stává kouskem vás, protože obrazy nevybíráme, když si je chceme koupit podle toho jako očima. Obrazy vybíráme srdcem. A teprve ten obraz, který řeknete si, ten bych chtěl mít, znamená, že radši si na něj rok počkám, než by si koupila 4 obrazy, které mi nic neříkají. Přitom druhému člověku, druhého člověka mohou tyto obrazy oslovovat samozřejmě. Jo? To, teď mluvím třeba o jednom, tak jako konkrétně mluvím o tomhle tom. Tento druhý obraz znamená spektrum, to, co vidíte v přírodě, to rozložené spektrum duha na nebi, když je, proč ta duha je takhle, proč je lomená. Dáte si otázku, je to proto, že jsem to chtěla, je to proto, že skutečně nastal nějaký takový zvrat. Spousta otázek podle toho, na jaké jsme technické nebo technicky vybavení, nebo dejme tomu, jak moc umíme tu duši otevřít a říct ti, co v tom vidíš. Tady máte také to spektrum, ještě jedno rozložené. Tady ty tulipány, ty jsem dostala, to je můj poslední obraz. Měli takovou zvláštní barvu a zdály se mi takové, jako, že jsou docela veselé, že jsou i v takové barvě, kterou málo kdy vidíme. A tam ten poslední obrázek, ty malé obrázky, ten
To je krajina Jižní Moravy, kterou malují a také je abstrahovaná. A dokonce je to krajina, která je mezi Mikulovem a Milovicemi, kdy si tam udělali skládku. Před 3 lety jsem tam malovala a tak jsem si říkala, jak my tu přírodu děsně ničíme, jak to tam vypadalo hrozně. A za ty 3 roky najednou přijdu a zjistím, že je to celý ten svah, který byl strašně ošklivý, že je porostlý květinami, že tam vůbec není vidět, co tam bylo, a že ta příroda si sama prostě pomáhá, sice to nejde den ze dne, ale za ty 3 roky, co jsem tam nebyla, najednou prostě si říkám, zázrak úplnej, to byl tak nádherný, zastavila auto a už jsem čmárala. Takže to je ta Skica odsud. Je tu spousta prostě věcí, o kterých na oknech máte některé ty obrazy, nějaké takové ty postřehy, protože ne každý úplně tu abstrahovanou krajinu by chtěl. Takže když mám chuť, tak to udělám konkrétnější, a když nemám chuť, tak si nechám trošičku, abyste přemýšleli. Tak si myslím, že to je asi všechno, a na konci toho mého hovoru bych vám chtěla říct, nezapomeňte, že máme vedle sebe lidi, kteří naši pomoc potřebují. Buďte k ním laskaví, nemyslím teď jenom handicapované lidi, myslím si lidi, kteří trpí, protože jim někdo zemřel. Máme lidi, kteří trpí tím, že prostě třeba nemají práci, jsou na tom špatně. Snažte být trpěliví, všichni jsme nervózní. Jednou za rok jedu tramvají, protože já většinou tahám obrazy a něco, tak jezdím autem. Ale viděla jsem na zastávce trolejbusu a také, když do sebe strkají, jsou prostě jeden na druhého jak pes. A říkala jsem si, kdyby jen trošku tu komůrku otevřeli, kdyby jen trošku si řekli, on má asi starosti, když tak na zlobí se nebo něco, uděláte 2 kroky dál, nemusíte ho napomínat, nemusíte se s něma hádat, jo, nebo sousedství, někdy prostě člověk by vypěnil, co vám soused udělá, a pak je daleko lepší, druhý den může říct dobrý den, to slunko dneska krásně svítí, úplně ho odzbrojíte, prostě v těch lidech, co je zloba, tak bych řekla, že je většinou zloba na ně vlastní, ne, to je vlastní zloba, a ti tedy lidé se na vás neusmívají. Zkuste ráno vyjít, zkuste se na svého souseda usmát a říct mu dobrý den. Nabere dech, a pokud je to člověk, který to srdce má v pořádku, tak vám řekne dobrý den, a pak si řekne, no oni vlastně nejsou tak zlí, jo, jak se mi zdálo. A můžeme odbourat strašně mnoho věcí, kterými se trápíme, kterými trápíme se v noci, proč a jak, a on byl takový. Řekněte si, začnu od sebe, jo. A je to nejtěžší teda. Je to to nejtěžší, co můžeme odpustit tomu druhému a chovat se k němu. Prostě nemusíte se s ním vybavovat o osobních věcech, ale zkuste být na něj tolerantní. Zkuste i první pozdravit, je-li to starší člověk. A najednou se vám uleví vlastně vám. Odpuštění znamená hlavně uleva pro toho, kdo odpouští. Takže já vám přeji, abychom všichni, jak tu jsme, abychom našli hodně lásky mezi dětmi i rodiči, která i tak samozřejmě ty generace dneska jsou, je těžká doba, není to tak jednoduché, ale zkuste si ráno víc úsměvem, zkuste si říct, ono to bude dobré, a já věřím, že to bude. Takže až otevřete srdíčko hudbě, obrazům, sami sobě, usmějte se na souseda, a místo toho, abyste nadávali, mu podáte koláč, který tady také budeme mít na občerstvení, a který nám udělala paní, která je po operaci a která navzdory tomu ještě toho stála a prostě pekla. Tak si myslím, trošku je tam vína, moravského vínečka, takže ukončíme to duchovno ještě takovým trošku jiným prožitkem. Děkuji vám, že jste přišli. A ještě předá slovo paní Libušce.